opravdu, ty vole, nezodpovědný TDIčkáři, fakt. Člověk, aby se jim o ty TDIčka pořád staral. Prostě, to když vidíte, jo, to je vždycky tohle. No. Si to vůbec představuju. Takhle reprezentovat, ty vole. No to prdele. Tak, lepší, můžeš. Tady se asi bude něco dít, nebo co? Kucí. No co si bude povídat, bej tam tady ta moje samolepka, tak je to úplně stejné. Co ty tady jako točíš? Chuj trhač, ty vole. Ale co mám jiného dělat? Co se stane, když necháte motor hořít z dílně, jo? Ahoj, kucí! Dobré ránko. Já nevím, jestli to bude v neděli nebo ve středu. Tak když tak dobré dopoledne. Máme tady další vlogísek. Bude to teda Vilda vlogísek, i přesto, že začínáme Karkulo vlogískem. Tak jsem to dobře řekl. Spousta z vás možná neví, co se Zdenkovi stalo. Protože myslím, že jsem to... Nevím, jestli jsem to házel na bezkompresi. Myslím si, že to tam nikde nebylo, že to opuskožil. Jo, takže jsem to měl jenom na soukromém profilu. Takže spousta z vás možná neví, co se stalo. A stalo se to, že tady Zdenkovi vyhořela garáž kvůli elektrice. A naštěstí tam nebyla karkulka, takže jedna jediná dobrá zpráva z toho všeho je, že tam nebyla karkulka. Ale bylo tam spousta věcí do ní, takže třeba motor, veškerý nářadí, že jo, Zdenkovo, veškerý vercajk prostě, všechno, co v té dílně bylo, schořilo. Já vám sem postnu teďka nějaký fotky, jestli můžu, Zdenku. Jo, určitě. Takže postavu nějaký fotky, teďka tady uvidíte. No a Zdeněk, že jo, v zápalu smutku se rovnou začal odlašovat z rally a tak, jenomže on je takový vždycky moc urychlený, on je... Jo, i v posteli, to je náš vždycky rychlý prej, jsem slyšel a tak, takže... No a teď mu zase došlo, jo, teď se zase zpomalil a došlo mu, že by to možná mohl dát ještě dokupy. Ale bez fanoušku bych to nedal. Bez fanoušku Vesničana teda, protože já jsem to fakt nezdílel, mě to vůbec nenapadlo, nebo já nevím, zapomněl, já vím, že jsem to dal na soukromý profil. Takže fanouškové pomohli a Zdeněk je tady dneska proto, protože potřebuje naše vybavení, nějaký prostor, i když dneska teda to počasí... Jsem si nemohl vybrat lépe. No, ale prostor máš, hele. No to jo, tady to je. Vercajk taky máš. Takže Zdeněk si tady dneska bude skládat karkulku, ale bohužel je 14 dní do závodu a my máme na téhle žluté plečce ještě pořád spousty práce. Jo, já vím, už asi před půl rokem jsem říkal, že auto je dodělaný. Není, zdaleka ne. Takže my jdeme dělat co? My jdeme zvednout předek. Je tady i soused. Jdeme zvednout předek a vyndavat kompletně přední nápravu. Jinak ano, vím, že tam mají být ty kontramatky. Ty matky jsem si přivez, sice jenom dvě do objednám nový, nebo pokud půjdu všechny čtyři, tak koupím všechny čtyři. Ale my jdeme zvětšovat odklony. Jdeme podkládat stabilizační tyč, jdeme měnit čep řízení. A prostě jdeme dělat spousty věcí na to, že 14 dní do závodu. A ano, pamatuju si, že když jsem to auto začínal stavět, že to dělám hlavně proto, abych vždycky těsně před závodama nechvátal. Zatím jsme chvátali vždycky těsně před závodama. Takže se na tom nic nezměnilo a my jdeme na to. Zvedem to na výčet, jen už dlouho. Ne, počkej, za všechno může relí, kole. No. Zdenku, prosím tě, naběž nech, jo, až uvidíš takovou žlutou tečku za sebou. No, no. Tak prosím tě, hoď blinkra někam do pangejtu, jo, když tak... Myslíš, že mě dovedeš, jo, teď mám stoupce vodobku. Ty vole, tak nic.
Já mám zase nový motor, takže je to zase stejný, jaký to bylo. Ty vole, na to, že ty destičky jsou tam chvíli, jo? Tak máš docela dost. Světla tomu dáme, trošku víc to podložíme, krásný tam bude, sousede. Ty se tam můžeš vystavovat jako modelka, ty vole. Jako vždycky, když ležím pod autem. Tam někdo psal k tomu poslednímu videu, vždycky si polejval vodu kočku vodou a teď to nahradil soused. Já jsem odepsal, každý máme jinýho domácího mazlička. Ty jsi un. Prej domácího mazlička. Povolíme tu ten a tu ten, na druhé straně taky, jsou pěkně na piču, myslím, že to jsou nějaký takový štrnáctky nebo něco takovýho, nedá se k ním dostat. A měli by nám to v tu chvíli držet ještě dole, jo, co jsou naky, ale ty se nám pak povolují líp, přestačí s ním otočit, takhle když bychom si povolili nejdřív tamty, tak by nám to celá náprava už táhla na tuty a bylo by to na hovno. Museli bychom si to podložit heverem, aby šli dobře povolit data. Takže jdem to tuto, sežhenem vercek a jdem na to. Už jsem vám, hoši, představoval Pucka. Jak mu říkáme vůbec? Wi-Fi, ne? To není Wi-Fi. Ne, Wi-Fi to není. Já nevím, jak on to říkal. Ty vole, čer? Myslím, že včera jsem na to zrovna koukal a já jsem to zapomněl. Tak tohle nebude Wi-Fi, to je DSL. Jo, máme nový. Je to takový, jo, jako nechá to za sebou dělat úplně všechno. Zůru nohama, takhle, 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 takhle. Je to celý černý. Už nám to jednou zdrhlo a pak se to vrátilo. A už se to klasicky motá v dílně, takže budeme tomu fandit, jestli to tady rozdejchá, no. Veď. Takže jsem rád, že jste se seznámili. Tam pozdrav bez kompresáky, Zigail, to bych musel vypípat. Jak se jmenuje DSL? Čes. Čes? Je to Čes? Čert. Jo, čert, tak to není moc originální. Já bych mu říkal DSL, když to předtím bylo Wi-Fi. Ne, je to čert. Dobře, jo. Ty se stlouz jako prase, ono to nedělalo to video. Máš se na dovolený, ty vole, říbeček, pěkný váleček. Ty král. Hele, kucí, a pozor jo, poslední dobou mám kritiku, že říkám jenom kluci. Fakt se ozývá hrozně ženských, že už je to uráží. To jo jako. Takže dámy a pár pánů. Tady to je přední náprava z Vilíka. Pamatujete si, když byla čistá, krásná, prostě jako nová. Teď je hnusná, šeredná, ošklivá, vyklepaná a to ujela úplný hovno. Tak, je tady několik nedostatků. O všech vím. A teď jdu napravit. My budeme podkládat stabík, tady teda, což je na kastli, tak ho budeme podkládat malinko níž. Uvidíme okolik teda, ale vypadá to, že já nevím, centimetr max, spíš půl.
tady jdeme upravovat odklony. Tady vlastně jsou takové podložky. Tady jsou dva šrouby, tady je to vidět líp. Tady máte vlastně vakl, že můžete takhle šoupat, takže tady se povolí tu ty dva šroubky, tu ty dva a celý to rameno se takhle zašoupne víc dozadu, tím se vlastně změní odklon takhle toho kola. Vlastně potom, co tam jsou tu ty pružiny, tak už ten odklon byl na nule, což je špatně, i na maximální nastavení toho excentru, jo. Takže samozřejmě, že po propružení se ten odklon trošku mění, ale to je jedno. Nulová poloha, nulový odklon, špatný. Takže my tady budeme dávat víc podložek. Teď si zjišťuju, jak nejlépe to udělat, kolik nejlépe. Protože já nevím, třeba když vám plácnu na okruh, by bylo úplně nejlepší to dát na max a ještě to bude málo. Klidně by se to tady dalo pak ještě probrousit a dát víc, jako. Ale na rally tak se nějaký ideál. Takže opět jsem odeslal 329 tisíc zpráv všem 329 tisícům závodníků s LRama a Škodovkama a čekám, až mi začne zběsile pípat mobil a začne chodit zase 1 miliarda různých názorů. S tím, že očekávám i u tohohle videa v komentářích taky další miliardu názorů a já vždycky všechny vaše názory průměroval, což se vlastně zatím nikdy nevyplatilo. Takže si počkám na odpověď 3 dotyčných lidí, který mi zatím radí asi nejvíc a vždycky to fungovalo. A uvidíme teda, o kolik ty odklony zvětšíme. To je Batman jak hadr, ty oči. Tak, dál. Co tady je? Pamatujete, jak jsem říkal, se tady povolili ty masky? Tak jsem zjistil. Jsem idiot prostě. Tady má být ještě kontramatka na tutom. Je taková větší než tuhle, takže tuto se vytočí. Dá se sem jednaková větší a tuhle menší je jako kontra. Koukám, že všude jinde jsem ty kontramatky dal. Jo, tady vlastně, tady, tam a tam, tak jsem je dal a tady na ty horní ramena jsem prostě kontramatky nedal. Nevím, proč se to tak stalo. Je tady i možnost, když bych ty matky nesehnal, jakože se dají sehnat, tak bych se mohl dát i matky se silonem, nebo je dát na lepidlo, nebo něco, ale uděláme to tak, jak je to původně, funguje to, takže proč ne. Další věc je, že tady prostě ještě nemáme furt závlačky na tom čepu. Přesně vím, jak se to stalo, dotáhlo se, řekl jsem, že závlačky donesu později, nepřines. A to samý je spodní čep, na obou dvou stranách taky dodat závlačky. A nebo silonovou matku. Já s těma silonovými matkami mám samý dobrý zkušenosti z práce, myslím si, že by tam vůbec nevadily. Aspoň teda tady. No, takže... Tak, jo, a ještě si uděláme vlastně ten jeden čep řízení, který jsem vám točit nechtěl a nakonec to uvidíte. Tady Zdeněk dělá nějaký hrozný bordely, ty vole. Jinak má novou převodovku. Má jí ty zuby, má, nebo celkově má vlastně složenou od stejného pána, jako máme my udělaný z převodování. No, mají nějakou jinou. No a tady si dělá motor, který prošel ohněm. Taky jsem se optal, jestli to nebylo v tom žáru, před ten blok by se zkroutil, prej ne, jenom se to trošku přitavilo. Tak uvidíme. Uvidíme, jak mu to dojede na běšinech. Musíme ten náš tým už nějak konečně začít prezentovat pořádně. Co, Vesničané? Zatím teda nic moc. A každý nějak začínal, ne kurva? Já už končím. Takhle se tady točí třeba, no. Že to bude zajímavé vlog toto. Jo, možná jste ještě trošku naštvaný, že jsem vám vlastně v minulým Wilda vlogu vůbec nic neřekl o tom motoru. A vlastně se tam vůbec neviděli, jak to auto jede. A já jsem to udělal schválně, protože... Vám to chci prostě ukázat až na nějakém závodu. Jestli ho dojedem teda. Ale bylo to schválně, tam byl jenom jeden záběr, vlastně jak Wilda projíždí, nebyl tam žádný záběr zevnitř. Zvuk tam taky skoro žádný nebyl. Ani jsem vám ten motor nepopisoval nějak extra, protože si to chci nechat zatím pro sebe. Já potřebuji flexu.
tak si flexuj. Jo, jako bych tu nebyl. Já začnu nadávat, radši pustíš. Jo. No to je čurák, zrovna když točím, tak začne řezat, ne? Tak pánové, my jsme změnili konečně ty odklony, musím říct, že nám to trošku trvalo, takže tady máme změněný odklony, takhle a takhle, a tady jsou vlastně, abyste to viděli, takhle vypadají ty plíšky, které jsme vyndali původní a dávali jsme tam, tady něco zbylo, něco jako tohle, že jsme si to neprobrušovali, prostě celý ten šrus by se musel vyndat, což vůbec nevadí. Každopádně odklony se nám takhle. Fakt jsme to udělali čistě podle vodovách, zatím, že jo, protože jak jinak to teďka tady v těch podmínkách můžeme dělat. Takže takhle jsme ty odklony trefili dobře. Po případě už se teda bude štylovat jenom na excentru, který by měl stačit. Teďka ty kola jsou víc do Ačka, tak jak by měly být. Uvidíme, kolik geometrie hodí teda stupňů, že to je ve výsledku, ale rozhodně bychom neměli být na nule, to v žádném případě. 2-3 stupínky, uvidíme, jak to vyleze. Tady dle nás byly ještě nějaký rezervy, takže ještě jsme mohli jít dál, ale myslím si, že už by to bylo moc. A teďka teda je potřeba tady dát ty kontramatice a tady na ty čepy dát ty závlačky. Takže prostě si ji tak jenom zkontrolujeme. Jak říkám, tady jsem všechny ty kontramatky dal, jak mají být. Takže už by to mělo být jakoby v pořádku. Potom při nasazování tak si vypodložíme ještě ten stabík o trošku níž. Jo, preventivní kontroly musí být. Vezmeme každý šroubek, který na té nápravě je, si radši překontrolujeme. Tohle je ložisko z levýho předního kola. Životočíme. Jo. Takže tohle je ložisko z pravého předního kola, který za sebou má 150 km, to možná přeháním. A já nevím, jestli to bude vidět, jo. No, hýbeš se s prstem. Ne, i s tím, ano. No prostě je úplně totál v hajzlu. Bude totálně vyběhaný. A už se normálně přidíralo, když jsem točil s kotoučem, tak už normálně bylo cítit, jak se přidírá. Dotažený to bylo tak, jak to má být. Vazelína tam byla. Čep vydržel to samý. 150 km. Takhle si to pojede dál, tak úplně nevím, kde už mám nakupovat díly. Nic, bliká na baterka červeně. My jdeme najít jiný ložisko, soused to vypíná, já se jdu vysrat. Yeah.
jakože já ve Velíkově mám elektrice bordel, jo, ale tohle. To je chuťovka. Ty vole. Aspoň má pěkně pojistky tedy. Přesně tak, jak jsem chtěl já, no. Krátně se tam nevešli. Tak pánové, já už jsem se vám delší dobu neozval, už je tady Venco z Ohave Racing, který opět doštelovává svého miláčka. Stará se tam o tu zadní část. On je celkově na ten zadek toho Velíka, jo. Takže to ta štímou, soused se tady šel vyspat na chvilku a... Jo, jo. A my už jsme tam dali teda zpátky nápravu. S tím, že... Teda na druhé straně chtěli jsme dát novou matku, nebo skurvili jsme matku na tom čepu řízení, takže čep je tam jenom tak provizorně a vlastně nemáme ložisko, protože to ložisko opravdu bylo v hajzlu. Jako je možný, že fakt bylo třeba blbě dotažený, nebo to, ale nemyslím si, je dotažený úplně stejně jako na druhé straně, tam je to úplně v pořádku. Vazelíny tam byl dostatek, spíš jde o to, jestli ta vazelína byla taky té kvality, co měla, mohla to celý způsobit vazelína. To je jedno, prostě ložisko se dá nový, každopádně teď není, takže se tam nebude nasazovat. A celá ta náprava je teda přejetá, je to tam všechno dotažený, jak má být, jsou tam všude závlačky, jsou tam všude ty kontramatky, co mají být. Prostě předek je v richtiku. Až na to, že teďka ještě musíme podložit stabilizační tyčku, co je to uložení v kastli. Protože když jsme naposledy přijeli k Vencovi, tak nás upozornil, že tam máme vycvaklou tu jednu gumu na rameni, takže na to je moc velký nápor, tak se to bude podkládat, což poradil Venca, aby nebyl naštvaný. A jako já už jsem to taky viděl, no, a mě to asi na tu 20, na ten průměr tu 20 asi někdo i říkal. No. Já nevím, všichni mi říkali za prvý, ať si tam dám 18. Jo. Pak zase mi někdo řekl, že 18 je málo. Tak jsem koupil 20. Pak mi Speed Pro dvakrát poslalo 18-kový silem bloky na 20-palcovou tyčku. Jo, já jsem si objednal přímo tu tyčku. A oni k ní dali 18-ky silem bloky, jo. No to bylo fakt na fest, já se to tam vládoval jako kokon, až pak mi napadlo si to převěřit, jo. No takže stabilizační tyčka se bude dávat níž, což znamená, že tady vyrobím takovýhle, takhle budou dvě na sobě, možná, že to k sobě i přivařím. Možná, že bych to mohl přivařit k sobě, aby, nevím, uvidíme. Jo, a takhle vlastně se to vypodloží, tady pak bude uložená ta stabilizační tyčka. Bude to níž o nějakých 10 mm, to je, uvidíme, jestli se to zlepší nebo ne. Takže já jdu tady zase vrtat, řezat a tak. Ale vem si to, jiný auto se počítají na počet koní. Tohle má jednoho vola. Tak šup, padej mi se tu kozu. Tak jste slyšeli souseda, no. Většinou se to počítá na koně a tady máme jednoho vola. No. Jsi pitomej, veď, ty vole. Ty umíš taky potěšit, veď. Kuk. Jak já bych chtěl upozornit jenom fanoušky, že jako ne, nemusíte volat hasiče, záchranku a tak, ono je to jako ty videa hodně opožděně, jo. Ale jako když bude chvilka, než přijedou, nebo třeba to, tak já vám ho tam natočím, jak je tam jako... Jako věříš tomu, no. Věří normálně úplně zprostě. To má dvě tuny. Jo, já jsem měl taky takovou ve Storole. A jo. Můžu ti ukázat, jak vypadá po tom, co zvedla půl tuny. Zdeněk tomu absolutně věří. No, vlastně takový. Já mám dobrou pojistku. Doufám, že to nevidím můj pojišťovák. Tohle se stalo, když to zvedalo motor. Teď to zvedlo auto, vole. Nestrašte. Tak co, pane, už jste se kurva rozhodli, jestli si to koupíte nebo ne, my vám tady v bazoru nebudeme běžně zvedat pořádný. Já potřebuji letel hranou, pane. Aha.
Jo. Ty vole, ten je nacucenej. Ale to asi není dobrý nápad, jako to dávat na tu jednu kozu. Já jsem tak... To fakt není dobrý nápad na jednu kozu. Kde máme čtvrtou kozu? To by mě taky zajímalo, jako každá ženská má aspoň dvě, jako. Ale tak víš co, tady máš ten krásný špalíček, který máš podložený ten motor, ten když postavíš a dáš pod ně ještě jeden krásný špalíček, máš další kozu. Já ti pojedu, ty vole, ty jo. Kusem, ty vole. Tak to nechám radši na jedný uprostřed, ty vole. To je krají, ty potom na kriminálku vůbec se zase dělat. A nebo když jako zdrhnete před vesničkou, tam ta sova je cirka ve výšce, jako byste potřebovali. Co? Ještě něco. Co? Vymyslet plán, vole? Já jsem to mohl zaslepit. Já jsem to mohl dát hřičky a data musel zaslepit, jo? Tady jo. Tady. Ne, já to mám hlavně všechno odpojím. Kuk, do kamery. Ukáž. Ukáž. Řekni, jak se jmenuješ. Trinoři. Jo, ale ty to máš schovaný, vole. No, ukazuj. Hele, k čemu potřebujeme toto? Mhm, tam se toho vejde, vole. Jo, jinak kdybyste se divili, jo, tak to je fanoušek, který přijel na návštěvu asi před 8 hodinama. Akurát, že my po 8 hodin máme za rafa. No nic, pánové, dneska se nám to krapet protáhlo. To? Jo. Krátkej nástavec? Sorry, sorry. Já jsem dopočil. Dneska se nám to krapet protáhlo, jsem povídal. Vylík je asi hotovej. Jako... No není, protože lampička ti ještě svítí. No lampa ještě svítila. Jenže Vena prostě si potřeboval odpočnout od Vilíka, jak se pro vyzráš. Ne, ne, ten už je hotovej, jako já už ho sem nepustím, vole. Vena je hotovej, to asi může. Pivo si dal jenom jednu dneska. No. Jenom dva. Jo, jinak tady mám taháky, kdyby vás to zajímalo. Já taky chci. No ty tam nemáš folii, ty máš smůlu. Nemáš kam napsat taháky. Hmm. Tam... Jinak vesničený má jak z praku? Nemám. To je debil. Já tam mám tu převozní, voj tebe, ten zbytek. Krásně tam zasune a na převoz je úplně bomba. O, keca, nemám. Jsem unaven, bolí mě ledviny, prdel, kolena. Teď na mě dej, že? No. Lehnu. No a málem se ani netrefit. No jinak jako vy to nevidíte, jo, ale venku to vypadá právě asi takhle nějak. No venku to vypadá takhle a tady to vypadá takhle. No ten vypadá. Buď zádo. On to tady chtěl spát a ještě se nevyjadřil. Ne, jedu dom. Hoši. Chcete ukázat, jak to u nás vypadá v neděli ráno, když necháte vesničana samotného s driftem? Tak já vám to ukážu. Tak pánové, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou ani nevím, jestli jsem vám říkal, ale na Rally Pačejo se nám stalo to, že když jsme odjížděli z depa a zapojili si mobil na nabíječku, že nám prostě nefungovala autozásuvka. Tak jsem říkal, jdu to vyřešit, jo.
já vám asi znova chodit nebudu. Prostě jsem přišel, píchl jsem tam zase něco a normálně to funguje. Kde byla chyba? Nevím, normálně je to zatížený, je to pod žárovku, což má velký odběr pod klasickou. A zásuvka funguje, všechny konektory, všechno vypadá pěkně, všude všechno připojený. Jakože, co? To auto si ze mě dělá normálně srandu. To je první fail v elektrice, který to auto má. Když to tak vemu. No je, jinak se mi to všechno vlastně pojelo na poprvý, ne? No. Elektrikářovi se tohle nesmí stávat. To jsou divný anomálie tohle. No a soused už se dneska hned pustil do té stabilizační tyčky, do toho podložení. Zvolím dodat, že už jsem udělal X-Men, zatímco ty jsi sral. Jo. X-Men. Zatímco ty jsi kecal druhý video. No a tyčky jsou teda podložený. Já vám to pak asi ukážu, až vyleze. Jak jsem vám ukazoval ty dvě destičky na sebe, tak takhle jsme to nakonec udělali, akorát jednu jsme museli trošku víc rozšířit, protože nám to nevyšlo na díry, já jsem to něuma změřil podle těch misek pro tu gumu, že jo, a ne podle závitů. Ale jinak to sedlo docela dobře, takže stabilizační tyčka je snížena. Tady ta strana u řidiče je komplet hotová, jsou dodělaný ty matky, všechny tyhle nedostatky, závlačky, všechno tam. Ten předek je prostě ready. Jestli tam ještě někdo něco vidíte špatně, tak mi to prosím vás napište, ať to udělám hned. Jo, čepička na tom. Kam jsi dál? No a zadek, co se týče motoru, ten se včera dodělal. Vlastně se vrátil zpátky olejový chladič. Už jezdíme zase jiný olej. Tady máme ty taháky, jak jsem vám ukazoval. Máme teda prodloužený to sání, jsou seřízený ventily. Je seřízený předstih. A je vyměněný olej v převodovce za jiný. Protože ten olej, který tam byl, tam neměl být. Taky moje chyba. A když se to hodně ohřálo, tak to přestávalo řadit, na což jsem si stěžoval. V jednom videu jsem vám asi zapomněl říct, že celý motor je momentálně položený níž. Jestli je to tady vidět. Jsou tam provizorně zatím jenom matky, ale dají se tam takový kužely, nebo kužely, válce, aby to bylo prostě líp. Takže teďka je to takhle. Proto jste si mohli všimnout, že vejfuk je teďka křivě, než byl. Celý to snížení toho motoru má za důvod to, že jsme potřebovali prodloužit to sání o nějakých 10 čísel. A furt je to málo. Jo, pořád by to chtělo víc, ale jak vidíte, filtr už nám víc nedovolí, takže aspoň tohle. A je to znatelně lepší teda. No a co se týče zadní nápravy, tak tam je pořád jeden nedostatek. Doufám, že jenom jeden. Teď vám to už zase neukážu. Ale jak jsme dávali to lino, tak prostě můj názor je takovej, nebo dle zase zjištění a když jsem to viděl pak to auto ze spoda, že toho lina je tam pořád málo. Nahoru, nejdřív jsme tam dali jedno, to lino, pak jsme tam dali dvě a podle mě to chce tři ty lina. Mám tam tloušku 2 mm cirka, takže se to bude muset ještě jednou rozebrat před tou geometrií a dodat tam ještě jeden plátek. Je to nemilé, kort tady, ale přemýšlím, že bych si to udělal v té práci, kde bych si to přizvedl. Vám to stejně nemá cenu točit, když jste to jednou viděli. Takže možná to uděláme v té práci. Ale tady si musím dodat jenom to ložisko, abych to mohl naložit na podval, odvez si to do práce na geometrii a po případě na dodělaný tý zadní nápravy. Jinak nám udělali nějakou novinku, nebo novinku. Táto říkal, že to tak prej se dřív jezdilo, já o tom nevím, že na Běšinech se jede noční RZ-ta zpátka na sobotu, což jsem nezklamanej, bral bych to spíš ze soboty na neděli teda, protože je to zase časový problém, tato stavět, ale myslím si, že to bude hustý. Nikdo nevíme, co to bude za RZ-tu, jestli to bude Čínov, nebo Koráb, nebo co se pojede v noci, netuším. Ale zatím máme pořád jenom dvě přední světla místo čtyřech, ty další dvě jsou tady. A já si myslím, že nám to teda bude stačit, jako, vlastně takovou kudlu nejezdíme, aby jsme potřebovali svítit až na měsíc.
ale bude to zajímavý. Takže soused si musí sehnat lampičku do zásuvky, aby se svítil na rozpis. Hlavně nesmí svítit na mě, nebo nabouráme. A už se na to jakoby těším docela, no. Akorát zase mě tíží to, že prostě už je to za 14 dní a já příští sobotu nemám čas a musím to nějak všechno vymyslet. Což prostě je přesně to, co jsem nechtěl dělat. No nic, takže my se s váma asi rozloučíme, protože dneska už se tady nic zajímavějšího asi dít nebude. Uvidíme, maximálně si něco dopřipravím, přiděláme tam povinnou výbavu, možná to vyčistíme vevnitř, protože na tom letišti to byl, to jste viděli, to je totál, to auto, prostě to sbírá tu gumu z toho betonu tam. A všechno to lítá do toho auta, prostě je hrozný. Trpím, normálně trpím. No, takže si to tak nějak tady jako spíš doposkládáme a tím to skončí. Takže vy se mějte krásně, tohle bude asi jako delší, zajímavý Vilda vlog. Chtěl jsem točit favorit vlog, ale jak vidíte, tak díky Karkulce a počasí se to... Počkej, favorit vlog máš taky. No, mám tam i vlastně favorit vlog z Karkulky. Ale prostě nebudeme to dělat v dešti, to s nás jako omluvte, já vím, že vás ty videa baví, vidím to na sledovanosti, nebojte, ten flakoř vlog, ty flakoř vlogy se rozjedou. A co jsem chtěl říct, no mějte se krásně a zdar. Čau. Starter ti nesedl, anebo ho poklepej. Kdyby to neměl takovou sílu, zkus vzít si kovky. Jsem k tobě. Takže tuto packu si opřej nebo tuto vozem. Chytni ty kola. Pořádně. A silou se zapře, jo? No. Silu má. Takže by ta baterka opravdu byla pořád tak slabá, i přes to přepojení. Ne, to je nová. Čo tam narveš ten kabel? Kokokot. Vyřaď mi prosím tě, jo. Vyřaď. Já to seru, až mě to tady zabije, vole. Tady lítají jiskry všude. Kde lítají jiskry z toho? Bez kvaltu. Ty krávo, však jsem se skočil teďko. Ne, jsi nám ale ujel, vole. Když se nám vůli v jakýchkoliv spazí, tak hoň tady. Dobrý, teďko by tam měl být. Ne? Takže špatně, Robine, podle tebe. Ty máš ten rozdělovač daný, tak? Jo, teď by mohl jít ještě o 180 stupňů teda. Nemohl. Mohl, ale ono to vychází, že by to mělo být tady, tady. Jo, tuhle ty vzít, tuto dát sem. A točí se vlastně takhle, ne? Jo, mohl, tak ještě to můžeš o... Sem dej první. Sem dát první. Ale to už jsme měli. Čekaj. Podle mě. Sousede, tak zkus. Píkněte tam tu. Tam nejde benzín. Tak? Tak počkej. Tam stříkni a uvidíš, že to se chytne. To nemělo dostat. Uvidíš, že když tam stříkne, že to zase chytne. Benzín, jo, tam stříkni, prosím ti. A aby ho tady nevytáhl. No, já tady nebudu čekat do večera. Chtěl jsem vám ukázat, jak Karkulka vrčí. Ale proč zase vytáhnou ty kabely z té třídky, vole?
A teď jsem na to ani nehrál, skoro ještě nebyl našponovaný, kdyby si ten rozdíl žil tak, jak má bejt. Venco, tady by si se vyžil, člověče. No? Jde to. No, ten stih, jak se namazal ty. Dobře teda, takže teda, co teď, co potom? Dotáhnu ten rozdělovač určitě. Já jdu dom. Já bych řekl, že zavrčela. Zavrčela a klekla. No, to je konec.